Druhým příkladem jsou úklidové služby. Při nich se nesmí používat toxické čisticí prostředky. Prim hrají ty ekologické. Body navíc lze získat využíváním vysoce účinných vysavačů či elektrovozů. Důležité je šetrné nakládání s vodou pomocí účinných útěrek a mopů z mikrovlákna. Samozřejmostí je třídění odpadů v sídle. Zajímá vás víc o ekoznačení? Podívejte se na www.ekoznačka.cz.